Máme to prohozený. Nový hadice. Krásný zámky. Asi přijdu od dalšího kamaráda, no. Čus párci, já vás vítám u nového videa a dnešní video bude o Poršáku, protože se blížej srazy, na který letos jedu, na který to auto bylo přijatý a nebo ještě se bude posílat přihlášky, tak bych rád byl, kdybych to měl hotový, aby to bylo udělaný a mohl jsem jenom jezdit, protože tady jsou nějaký resty na tom, který mě jako trápějí. Spoustu jsem toho ještě nevyřešil, takže aspoň se chci posunout k tomu, že něco málo vyřeším. Ještě předtím, než se do toho pustíme, tak tady máme samozřejmě tohodle, toho nádherného pejska. Ježiši, tyhle, Bedřino, koukni se na ně. No jo. No hele, ještě než opravdu začneme, tak vám tady ukážu tadyhle nějaký novinky. Což jsou teda voný stromečky. New car, jo, takže takhle s Boďou. Potom tady máme takovýhle design, to je Boďův broskvový prd. Samozřejmě, no tam má úplně nezájem, jo. Ona chtěla, aby to bylo růžový, ale to jsem si říkal, že by bylo moc, takže ona je taková uraženější teďko, no, z toho. No a pak je tady klasický design, kůlny, a to je takhle. Takže tohle si to najdete na shopu. A pohrávám se dokonce i s myšlenkou, že bych udělal hadry tadyhle s tím, nějaký kšil, takže možná v té době, když by to uvidíte, i když možná ještě ne, tak možná to chvilku bude trvat, bychom udělali hadry, nějaký kšil novej, dlouho nic zase nebylo, tak si myslím, že by to nemuselo být špatný, protože mám ještě v záložce nějaký designy takhle s Boďou. Takže si myslím, že by to stálo jako za zmotnění takhle, no a samozřejmě Boďa za to bude mít luxusní granulky. Že jo, Boďo? Půjdeme ven. Ježiši. No to bylo šílený. Takže takhle to jsou novinky. No a my se jdeme teda věnovat tadyhle z tomu. Což je teda tady 997.2. No a jak si můžete všimnout, já s tím jako lítám tohle. Dělali jsme ten vejfuk s Michalem, takže to je hotový. No ale, jak už jsem to říkal několikrát tady, já nevím, jestli to půjde vidět, tady mi do toho najeli a tady lens vypraskal lak, takže to povezu o gymu, aby to, já nevím, jestli tady mám lampu. Mám tady tohleto, takže si to tady jenom ukážem, takhle, kde to je, já nevím, jestli to půjde vidět, možná to půjde vidět, takhle, jak je to tady vyštíplý. A tady je taková, to nevím, jestli jde vidět, hrozně mě to štve, pod nějakým úhlem, jo, a tady je to vyprasklý. Tady to je vyprasklý jako dost. No a ještě hlavní věc. To tenkrát, nevím proč, už jsem to nedal do lakovny. Nějak jsem na to zapomněl tenkrát, jak to bylo sundaný, jak se to leštilo ještě u Honzy, tak tohle se z toho sundám a nechám to nalej do černa celý, protože tady to je jenom prostě folí a no strašný to je, loupe se to a to mě štvalo hodně, jako nevím, proč jsem to tenkrát nenasprejoval aspoň. No a další věc, samozřejmě kamínky, tak to neřeším, prostě se s tím jezdí, s tím autem. No a další věc je tohleto, to jsem si udělal tady v garáži, protože mi do toho sjel vozejk. Takže se mi Bůh pomstil, no. Takže my si to sundáme, odstrojíme to. A potom další věc je ta, co mě trápí docela dost a to stále nemůžu vyřešit. To jsou brzdy. Už mám objednaný kotouče, třmeny mám, desky, to všechno mám, ale nemám nikoho, kdo by mi udělal vlastně na 380, jsem původně chtěl dávat 390, jo. Ale usoudil jsem, že je to možná zbytečně moc, protože přeci jenom GT3 má 380. Vědí, proč to tam dávají a už tak si myslím, že to bude dost jako velký kotouč a ten předek je lehkej. A aby se to zase spíš, když člověk bude brzdit, aby to nedělalo brikule, protože má to být jako na efekt, nebudu s tím lítat, bůh ví, jaký
asi nikdy s tím nebudu lítat jako na okruhu, takže spíš to pro mě je vizuální než jako funkční věc ta brzda, což je docela paradoxní, ale chtěl bych jít teda na těch 380, to jsem objednal, Cimrmany, ty mám už na cestě, no a potřebuji adaptéry na ty brzdiče větší, na ty 6 písty, no a to prostě nemůžu nikde sehnat, to normálně nikdo to netuní, tady ty auta, nebo já nevím, prostě nikde jsem to nenašel na netu, ani Epitek to nemá, nikde prostě. Takže já jsem úplně v koncích a doufám, že to stihnu aspoň vyřešit do toho Ultracu a samozřejmě na XSO, kam bych rád jako chtěl jet, protože nikdy jsem tam auto neměl a tohle by bylo takový, jakože bych si to konečně splnil, že by to bylo aspoň na tom Cars & Coffee, který má být v Drážděně, který mám vlastně tady len kousek, to je asi 40 km, takže by bylo fajn, kdyby to tam bylo. A ještě jsem si říkal, že bych to auto tak nějak jako přelíst trošku. Ono, jak se s tím jezdí a tohle, tak samozřejmě nějaký škrábanečky to má, ale furt si myslím, že je to jako pěkný. No. Na tu dobu, co to už je vlastně poleštění. Takže my si sundáme přední nárazník, to už jsem sundaný měl, už si to nepamatuju, jak se to dělalo, ale nic těžkého to není. Takže jdem na to. Takže já mám odstrojeno, je to ready. V kapsách klasicky neskutečný bordel, takže to se vyčistí, vysaje. Všude jsou ty lístky, tohle to. Potom tady jsem si všiml jedný věci. Já jsem myslel, že teda chci chladič. Já už jsem byl smířený s tím, že budu měnit tadyhle chladič na vodu, tadyhle ten pravej. No ale zjistil jsem to, že to tady je takový bolezlý a kape to tady odsaď z těch trubek, takže já musím zjistit čísla dílů a jestli to půjde objednat. Jsem na to sám zvědavý, jestli to teda půjde. Takže to objednám, protože jsou opravdu bolezlý až tady do zádu a tadyhle ty kusy by měly jít vyměnit teda, aby od toho byl klid, doufám. Jinak. Tady to se očistí, tohle je tady plno dílů, takže tohle to se oživí a bude to. No, tadyhle to nechám teda nalakovat do černý, jak jsem říkal. Černá lesklá, tadyhle ty diglety, prostě to bude dobrý, no, si myslím. Fakt vypadá jak diglet. No, takže to se odveze Ogimu, ten to nalakuje, no a tady potom je teda ten nárazník odstrojený. Tady prostě se děly věci, no. Ten vozík se tomu pomstil teda tady, ale no a je teda osekanej, tady je byl vydřený někde, to jsem si udělal sám, no, takže má prostě vady tadyhle, když jsme to nakládali na CarPrak, tak jsem to tady odřál, tady to nejde vidět, takže to mě úplně netrápilo a ještě byl někde možná tady, jo, tadyhle, no a hlavní bylo tohle z toho, ale jestli to tady to nepůjde vidět takhle. Tady, hele, tady vidět. Takže tadyhle a tadyhle. Teď to jde vidět krásně. Takže s tím si budu muset Ogar poradit, aby to nebylo vidět. Protože tohle mě hodně štvalo. No. Takže takhle. Takže až to nalakuje, tak si to tam nahodíme. A já budu řešit ty trubky a ty brzdy. Bedřino? Ty vole. Ty jsi ale nádherný pejsek, ty máš na mé půlnoc. Jak jsi tady běhala celou dobu, tak teď chrápeš, viď? Ježiši. To je ale krásný písek, ježiši ty vole. Takže, pokračujeme v krasu jízdě. Nárazník se mi vrátil od Ogiho zlakovny. Byl tam nějaký problém s čelstínem, nebudu to rozmazávat, ale nakonec teda to trefil jako hezky. Je tam nějaký pigment v té barvě, nějaký special, a je to docela velký problém. On předtím už byl lakovaný, ten nárazník, to jsem nechával lakovat kvůli těm dírám, tenkrát, když se to leštilo, protože to byl samozřejmě prohulený ten nárazník a mně se to nelíbilo, protože to auto se mi líbí čistý. A on měl trošku jináčí barvu, jo, už předtím. Ale teď si myslím, že to chytil fakt jako dobře, že je to jako totožný se zbytkem toho auta, jako kapota a blatníky, takže velice dobrá práce a myslím si, že až na jedno smítko někde, kde jsem ho viděl, teď nevím kde, tak na to nemusím šáhnout leštičkou. Respektive šáhnu na to stejně tak či tak, protože když já to budu strojit, tak samozřejmě něco se tam udělá na tom. Takže tím, že to připravuju na
Ultrace a na XS Car Night mě s tím vzali, respektive sorry, ne XS Car Night, ale Cars & Coffee od XS-a, co bude tady v Pirně, tak jsem si říkal, že to chci mít na hezko, abych nedělal ostudu a to bude jeden z mála vlastně srazů, kam letos s tím pojedu. Respektive tadyhle si dva pak ještě Beroun mít a to bude tak nějak všechno, no. Takže chci to mít na hezko a proto jsem to nechával volákovat, protože mít tam osekaný nárazník, úplně to nebylo nejlepší, ještě jak byl zničený na druhé straně. A co mě hodně štvalo, tak byly tadyhle si ty diglety, ty jsou tady už připravený černý, protože předtím to bylo jenom zalepený a to bylo hnusný, takže takhle to je zalakovaný do černa. Udělal to krásně, že je sundál, že to, no je šikovnej ten kluk. Takže já ten nárazník nastrojím zpátky, uděláme to a ještě další vlastně věc, jak jsem, nevím, jestli jsem to říkal, že mi tam chčijeta, jo, říkal jsem to, ty hadice, takže jsem objednal přímo v Německu v Porsche centru úplně nový hadice s těsněním. No na to, že to jsou hadice, stálo to teda kotel, ale bylo to tady hnedka druhý den, jo, nebo respektive tam. Já to včera nedotáčel, protože jsem tady chytnul lehkýho nervíčka, protože tady stala taková věc. Prostě tady nebyla dobroušená hrana asi. No a štípnul se tady kousek toho rohu, protože se zvedla ta barva a jak se to napružilo, samozřejmě jak to pracuje, tak to úplně odlítlo, což tohle se to jde vidět tady. Takže se to veze zpátky. No a ještě tady jsem si všiml, že on to Ogi zalepil tady pod sáď. Jo. A tady je prostě přefuk. A tady v té hraně na tom plastu to leštit prostě nebudu. Tady je to vidět. Nevím, jestli toto. Takže byl jsem lehce jako z toho rozhozený, protože už mě to nebaví, už to tady stojí dlouho. Chtěl jsem jezdit, chtěl jsem to mít hotový a bohužel to dopadlo takto, takže to tam jede znova, no a musí to nějak opravit, no, takže vůbec toho nejsem nadšený, protože to je přesně věc, když se to lakuje několikrát už, proto to já úplně nesnáším, jo, když si všimnete tadyhle z těch hran, jo, a tadyhle z toho, to samý tadyhle z ta hrana, Tadle hrana, normálně se to prostě ztrácí už v tom, jo, jak je tam hodně toho laku, takže on to bude muset celý zbrousit, protože tohleto je, mně se to prostě nelíbí, je to, už to jde hrozně moc vidět. To samý tady dole, ta hrana, jo, už to prostě, no už to není hezký za mě, jo. A hlavně všechno to tam nacvakávat a tohle, to je peklo, jako jak to není zalepený, tadyhle to. Tomu ještě řeknu, aby to zalepil, protože jak to naleje prostě se vším všudy, tak to tam dopasovávat a ty plastíky takový, tak to je prostě brutální, jo. Takže asi přijdu od dalšího kamaráda, no. Protože, a prostě nedá se svítit, no. Chci to mít hezký, takže jako musí to tak vypadat, jako. To prostě nejde takhle. No, takže vezem to do lakovny a jezdit ještě nebudu, no. Tak to prostě, no. Takže doufám, že se to stihne všechno do těch srazů, jako. A už jsem úplně vyčerpán z toho auta, normálně. Jsem s tím moc nenajezdil zase. Já teda nevím, kde jsme tady skončili, jo. Tadyhle s tím. Ale já jsem zkoušel vyndávat teda ty trubky, co jsou na vodu. Takže ty takhle krásně v těch zámkách vyreznou. Tohle je ještě teda dobrý, jo. Tady je to horší. No ale z toho
tady to nešlo absolutně vyndat, takže jsem to zkoušel říznout a já nevím, to si potom ukážem, až já to zvednu celý, protože nás tady čeká takový trošku větší job, než jsem si myslel. Já myslel, že vyměním opravdu jenom tadyhle si trubky a bude to. Jenomže to už jsem se opět otočil do Drážďan. No a objednal jsem tady kompletně celý nový to vedení té vody. Jo, takhle. A co je horší, je to, že vlastně tohle jsou všechno díly na to, jo. Co je horší, takže musí nápravnice dolů, aby byste se to tam dostali, protože tadyhle z těch skal, já nevím, z čeho to je nějaký kov, tak to vede skrz auto a je to dojíčka, jo. Takže z jedné strany to vede na druhou, no peklo jako. Takže my máme teďko pátek, příští týden to má být na XSu a další týden na Ultraceu. My to nejspíš začneme dělat, protože já jsem weekend off, takže to začneme dělat v pondělí. Zítra vůbec nestíhám, to jdeme na svatbu, takže to nedávám. Takže já to tady musím připravit, schodit to a Lukáš říkal, že mi s tím pomůže. No jsem na to sám zvědavý, jak tady to dopadne, protože pak zase ještě musím rovnou v pondělí objednat geometrii, protože tím se to rozhodí celý. No a bude to zajímavý. Takže opravdu se tady nenudím a kdybych to věděl, že to bude takhle, tak to nechám jako kapat normálně a nepouštím se do toho zrovna před srazama. Ale aspoň to bude hotový. Nárazník teda, ten už je tady z lakovny, takže to snad bude taky dobrý. Musím ho akorát nastrojit, ale ten se tam dá jako poslední. Nejdřív musím udělat tu vodu, protože bez toho to nepojede. No, tak to jsou takové moje strasti tady. Myslel jsem si, že se to jenom voleští, jo, voglanzí a jede to. No a ono prd. Viď bod, jo. Bedřichu? Bodino? Ty se mnou nemluvíš. Půjdeme ven. Ježiši. My jsme včera s Lukášem tady s tím hejbli. Sundali jsme celou tu nápravnici. Vykuchali jsme to a je to tady takhle levitující. Nicméně zjistili jsme jednu takovou věc, že tím předkem, já tady nemám asi baterku klasicky, tak má, že tím předkem to úplně jaksi nekončí, jo. Protože tady dlensta, ta trubka, která je tady, ta vede úplně až do zádu, to si myslím, a mě to prochtává ještě tadyhle, tady to jde vidět. Takže doufám, že to nebude úplně tak horký. No ale stejně tadyhle se musí vyměnit a to já tady u mě neudělám, protože mám ten hever takhle prostě ve prostřed plný a já to nesundám ty dekly, co tady jsou. Takže tohle se bude muset udělat potom ještě, takže to musím doobjednat a uděláme to ještě před Ultracem. Takže to bude příští týden, takže si to dáme znova, víceméně. Ale nedá se svítit, musí se to prostě udělat, aby se to nepočurávalo to auto. Takže tady jsme podložili nádrž takhle, klasika, no. Všude samej Fridex. Lepí to, je to odporný, nesnáším to, bordel z toho. No a tady máme tu nápravnici celou, s těma bazmekama na to chlazení. A tady vlastně vede ta voda, tady to vede do kůlerů, nebo respektive do chladičů. No a tohle je prostě nejslabší místo prej tý 911, tady toho modelu 997. Potažmo Caymanu z tadyhle z těch let. Asi jak tady cirkuluje ta voda od těch kol, tak to tady prostě puchří tohle nějaký hliník, si myslím. No a prostě stane se tohle z toho, že ty zámky normálně v tom takhle zareznou a začne to propouštět vodu. Tohle je teda extrémní, jako a to bylo v tom plastovém tady, takže tady to musím celý vyčistit, proleju to a všude tady jsou kamínky, tohle to chci to ošetřit trochu, no a vrátíme to tam zpátky. Takže tohle je jako síla, vůbec by mě nenapadlo, že to bude vypadat takhle, ale bohužel musí se to udělat a je to opravdu známý místo u 997, že se tohle to děje.
Mě už to trápilo od minulého roku teda. Nebylo to tak akutní, vždycky to přestalo. Jenom když to auto delší dobu stálo, tak to začalo týct. Teď už to teklo prostě furt. Takže dřív nebo později by to byla katastrofa. Tohle je fakt jako hrozný. Takže já to jdu umej, trochu to očistím. Připravím to, tohle to možná jako nějak natřu nebo nějak to obrousím a nastříkám, aby to bylo čistý, pěkný a no, snad to bude fungovat. A ještě si teda zopáknem potom před tím ultrasem tu zadní, no. Takže je tam asi celkově 30 litrů Fridexu, takže to je taky docela sranda. No, ale nedá se nic dělat, no. Tak to prostě je a pak mě čeká nastroj ten nárazník ještě, no. Ale myslím si, že když to tam dneska to připravím, zítra bychom to tam dali, tak XS stíhám a ještě to možná stihnu lehce tady přejet ten nárazník jako leštičkou, takže tak, no. Máme to prohozený. Nový hadice, krásný zámky. Takhle by to mělo vypadat. Velká parádička. Takže my to tam dneska nahodíme s Lukášem, ten přijede za chvíli. Rovnou jsem tady jako opravil, respektive nalakoval ty držáky té nádrže a tady ty spěry takový. Akorát tady prostě, jak to bylo už vorezlý hodně, tak jsem tam dával takový základ. Vzal jsem to jako zinkáčem, no a ono se mi to tady popralo, tady ta teda není nejhorší úplně, ale tadle teda, hele, tady jsou taky krátery. Ale ono je to jedno, ono to je stejně pod tím, tak to nejde vidět. Takže mi to je víceméně jedno, takže to se tam vrátí, je to připravený, vyčištěný celý a tak to by to mělo vypadat, no. Takže snad to bude cajk, nebude to někde utíkat, jinak já už nevím. Jinak tady to jsem klasicky vzal takovou tou brusnou houbou. Nic víc jsem jako na tom nedělal. Stejně je to schovaný a nemá cenu to jako úplně přehánět, asi si myslím tadyhle s tím. Takže hlavně, že bude tohle udělaný. My pak budeme pokračovat ještě tou levou stranou tamhle. Tam se musí vyměnit ta trubka, co jsem ukazoval, ale ta vede do toho prostředku až do zádu a tu teda musím objednat ještě. Respektive je objednaná, ale musím ji zvednout. A stejně bych to tady na tom heveru neudělal, protože jak tamhle jsou ty spěry ve prostřed, tak já se tam nedostanu, abych sundal ten dekl. Už tohle to byl porod docela, jak to vede do zádu, jak je to celý zadeklovaný to auto, tak to povolit, vyndat to, no, sranda. Další věc teda, připravený nárazník, jo, takhle. Černý diglety nastrojený, takže ho tam šoupneme, já tam pak dám tadyhle toto lízátečko. Nicméně ten nárazník slíznu narychlo, ale stejně prostě se mi už nelíbí, jo. Takže já začnu schánět z GTSa a kašlu na to. Normálně z GTSa tam nahodím, uvidím, jestli seženu, neseženu, je to takový jako voříšek, no a snad to bude OK, doufám. Aspoň na to XS a na ten Racism teď, respektive Ultrace, no. Takže my to tam nahodíme a bude to fešák, doufám, no. Já vůbec netuším, kde jsme skončili, ale myslím si, že někde tady s Porschákem a tím bych na to teda chtěl navázat. My jsme dělali tu vodu, to bylo ještě před Ultracem. No a tady tu věc jsem vlastně koupil taky před Ultracem, takže už jsem se k tomu nedostal vůbec to tam dát a teď jsem si říkal, že možná je na čase to tam hodit, jo. Chci to vyzkoušet minimálně, no a ukážu vám, co to teda je. Je to takovýhle volantík s pádlíčkama, z GTSa, no, protože ten Porsche systém, který tam teďko je, to řazení, co bylo vlastně v té 997.1 a 2, tak prostě těma tlačítkama tady, palcema řazení dolů a nahoru, prostě to bylo zmatující hrozně. Takže tady jsou klasický pádla, takže máme samozřejmě dolů, nahoru a jediný, co teda, protože tohle to sehnat,
Když už se to objeví jako, tak to stojí balík jak svině. A nebo prostě je černý. Takže ono zase na jednu stranu jsem si říkal, že ten černý volant nebude špatný, protože to, co tam mám teď, tak to je šílení. To jsem tenkrát se nechal nějak obalamutit, že jsem to potřeboval do Alcantary, ale dal jsem to do světlý Alcantary, což už v životě neudělám. To je opravdu šílenost, jako jo, úplně. A to můžu mít umytý ruce furt, hlídat si to a stejně prostě to vypadá strašně, vypadá to odporně úplně ten volant. Takže to už bych v životě neudělal. Ani ve finále tu Alcantaru asi jako nepotřebuju. A tenhle ten volant je, není přešívaný, je prostě originál, normálně krásný, jo, celý. A hlavně je tohleto teda na PDKčko. A tím, že já mám vlastně Sport Chrono Plus paket, tak to má i Launch Control a to by mělo tady svítit, já nevím, jestli tady vidět, tady je prostě nápis Launch Control. A tady je Sport Plus, to je úplně nádherný. Jo, takže jsem si říkal, že tohle to tam teda potřebuju a konečně se na mě usmálo si po dvou letech štěstí, že jsem ho chytil a mám ho tady, no, a ještě na nádherném stavu, jako není ošahaný nic. Takže my jsme si ho tam dneska dali. A já vám ukážu, co tam teda teďko mám. To je opravdu odporný, jo. Takže já tam mám tohle sto. A já nevím, jestli to půjde vidět, jo. Ale to je úplně ošahaný a to tam není tak dlouho, je to tam 2 roky a to jsem s tím autem úplně moc jako nenajezdil, jo. Takže tam mám tohle sto. Jediný co teda, tak bude světlej ten airbag. Ale to mi asi úplně tolik nevadí zatím, to pak nějak vyřeším. Buď se ženu jiný, a nebo jako černý, a nebo uvidím. Protože tohle je de facto už skoro černý, jo. Takže nemá cenu to nějak jako řešit. Ten bagel se vyndává tady ze spoda, tam se strčí plochý šrobovák, on vypadne jako by ven. Odpojíme si baterku a tyhle ty věci bych si mohl tady otevřít ten. Kapotáž. Tak. No a vrhneme se na to teda. Tak, tenhle ten fešák je venku. Už jsem to i projel, funguje to krásně. Je to úplně něco jiného než tohle, protože tady jste museli vlastně řadit tímhle s tím takhle nahoru a tímhle s tím potom zpátky zádu dolů. To samé je potom na druhé straně. Takže takhle dolů a takhle dopředu. Jo, vůbec jako nic moc příjemného, nedá se na to moc zvyknout. Když pominu tohle, tak je to odporně špinavý. A to fakt jsem jako si na to dával bacha. Tak, už to nechci ani vidět tohle. No a tady máme úplně jinou parádu. Jediný, co teda budu muset upgradeovat, je ten bagel. Ten prostě, ten se mi takhle nelíbí, takže když to bude celý černý, půjde to k tomu rádiu, myslím si, že to bude úplně OK. A hlavně ty pádílka, jak to tam padá, to je nádhera, úplně kortečko s tím wavehookem, není vůbec o čem. Takže tohle by bylo teda hotový a tímhle bych uzavřel pro letošek asi 997.2 hnědáka a bude to, no. Na zimu jsem si tam dal volant, já si myslím, že ještě stejně půjdeme jezdit. Ono je konec září, teda kecám, září, tak neumím měsíce, srpna ne. To by bylo všechno, mějte se hezky, děkuji, že jste sledovali tohle video, doufám, že vás to aspoň trochu bavilo a ještě jednou děkuji všem, kteří objednáváte na e-shopu a touhle tou formou mě podporujete. Moc díky, samozřejmě velký dík členům tady na YouTube i na Hero Hero, přemýšlím, že nechám jenom členství na YouTube, že to Hero Hero, prostě je to moc takový zmatující dělat ty dvě věci najednou a přemýšlím, že to switchnu jenom na členství na YouTube. Bude to prostě jednodušší pro všechny a bude to tak, no. Takže hlavně tam budu moc dát nějaký výhody teďko, když poletíme do Ameriky, tak bych tam chtěl něco vymyslet trošku zase pro členy kanálu a bude to, no. Takže mějte se hezky, já se na vás těším příště a no, je to fešanda, hele, takže čus.